Zdarec si lidi, vítám vás u novina a tentokrát jsem tady u vyhlášení soutěže, která se konala na mém kanále. Je to soutěž o 3 bannery a samozřejmě tady nesmí být i pořadatel soutěže a to je Kiri, takže Kiri pozdrav. Dobrý večer. A ano, jak řekl, tak je to fakt večer, protože točíme to 3.10.10. Protože Kiri musí jít zítra někam pryč a prostě je to pako a tak to znáte, je to prostě stejná pohádka s ním. A tedy jde rovnou na to. OK, a já teda jsem si už napsal staty. Kde jsem si předtím zjistil pomocí YouTube statistik a takových těch straček, to určitě znáte. A pak tu máme teda ještě, o co se bude tady hraje. A pak teda přes random.org vyberu vítěze a tam to napíšu. Tady máte třetí místo, druhé místo a první místo. Takže chci vám ještě prvním vás poděkovat za hojnou účast. To jsme já ani Kiri nečekali, že Kiri? Mhm. Mhm. A opravdu vám díky moc, samozřejmě víme, že to bylo celkem jednoduché, protože dát odběr kanálu a dát like na video je trošičku... Je to takový prostě, je to takový, aby prostě mohl vyhrát každý, no. Aby mohl vyhrát každý a doufáme, že ten banner vyhraje někdo, kdo už na tom třeba channelu má nějaký videa a třeba někdo, kdo, chápete, prostě už točí a má něco za sebou, ani za sebou, třeba začínající YouTuber a tak, a ne týpek, který nemá ani profilovku a nemá manuál odběratelů nových videí, ať se ten propadá dolů. Ale tak samozřejmě je tohle hodně o štěstí a v tomhle ho budete hodně potřebovat, protože tady máme 190 lajků, 192 komentů a 163 soutěžících, kteří navstali hotovo. Takže je opravdu z čeho vybírat a pokud random.org vybere právě vás, tak musíte podat ruku Gabenovi a pak musíte napsat majitelovi random.org, že je borec. To je jako bez podvinečně. A o co se tedy hraje? Hraje se na třetím místě, vyhrajete Kiriho Minecraft banner, takový ten černý, jak tam máte ty kraje černý, bez nevrací. Na druhém místě máme Tomixův Minecraft banner, takovej ten, no, no racist, prostě takovej ten pílej. A na prvním místě můžete vydat gaming banner, na který mění Minecraft, takový to zelený. A já tedy to nebudu nějak protahovat, protože se všichni připravení a určitě se už potíte stejně jako já, když jsem se koukal na... já se nic nekoukám, no to je jedno. OK, takže já to teď to, budete jim muset ještě věřit, protože mě to jako kdyby celkově jeden, kdo to vyhraje, neděláme ty máme rozdíly, protože tam z toho komentáře nikoho tak moc neznám, nikdo moc, jako se kterým bych se znal, tak tam nic nenapsal, možná Burger, ale Burger je svině, ten to nevyhraje. Takže tak, a jdeme tedy na to, za chvíli se dozvíte třetí místo, druhé a pak první. 2000 years later. OK, tak jsem zpět a ani na tak dlouho nezabralo vybrat vítěze. A máme teda 3 vítěze pomocí random.org a pomocí mých speciálních počtů. Ale nebojte, počal jsem to správně, počal jsem to dobře a nemohl jsem to udělat žádnou chybu. A dokonce si myslím, že to vyhráli i lidé, o kterých si celkově myslím, že ten vždykaň nemají zase tak strašný. A určitě někam dotáhnou a když my jim k tomu pomůžeme, tak budeme určitě rádi, že Kiri. Mhm. Tak jde na to. Tak na třetím místě, který získává tedy černý banner pana Kiriho, černý Minecraft banner, tak získává Clash of Clan Fans, takže já ti gratuluji. Gratuluji. A tvůj kanál sice bych ohodnotil, takže tam máš pár odběratelů, myslím, že jedno video, myslím, že ani to ne, ale prostě jakulové počty adam.org tě vybrali, takže já ti gratuluji. A doufám, že si banner náležitě užiješ. Jinak měl si pořadové číslo 86. Takže pokud chceš spočítat, tak to můžeš spočítat. Ale prostě vyhrál to Clash of Clan Fans. Na druhém místě se umístil TomMatLP, takže získává Tomixův Minecraft banner. Ten ne černý, ten bílej. Takže nějaký ten potlesk. Kámo. No. To je trošku divný.
že Tom získává banner od Tom Xa. Ilumináti Confirmed. No jasně. A na prvním místě, se kterým jsem tam dokonce jsem se i trošku dohadoval, nebo spíš dohadoval, jsem mu tam potom já psal něco, tak ho to vyšlo nějakým číslem, nevím, 132, 1, 2, prostě už. Získává první místo gaming banner NoMC, teda jak tam on psal pro kámošku, nebo já nevím, jestli ještě nebo ta. Tak si ho získává Liabu Pictures, takže já ti gratuluji, vyhrál si moji druhou soutěž na tomto kanále, první byla nějaká srapská, to vím, že jsem ty bannery ani neposlal. Ale pšš, teď mi se to vše stane. Nějak gratuluji moc vítězům. Samozřejmě čest poraženým, ale prostě to jste s tím museli počítat, že vy vyhrát to je strašně hardcore plus, protože těch komentářů tam zúčastnilo se 163 lidí, vlastně možná i víc, a nenapsali koment, nebo to prostě YouTube nějak zaznamenal, takže 163 lidí se zúčastnilo a z toho prostě tyto tři jsou strašní haluzáci. Ale vy nesmutněte, protože víš, jak se říká, štěstí ve hře, neštěstí v. Já bych něco řekl, ale to radši ne. Neštěstí v nás, ale samozřejmě i naopak, takže ti neříkám, že třeba si nesačuka, ale prostě. Tak já doufám, že se vám tato soutěž líbila. Určitě můžete podpořit tady autora Kirio, který mi s tím dal víc práce, než jsem doufal. A u dalšího videa se vás budu opět těšit. Jinak prostě bude Ani a bude zase všechno do starých kolejí. A gratuluji vám. Vám třem, co jste vyhráli a s ním čau. A ještě než to vlastně ukončíme, jak jsem si nespomněl, že my mám ty bannery, tak tím musím někam poslat. Takže nám do komentářů napište vy tři buď svůj Skype, nebo svůj e-mail. A nebo vůbec něco, kam to můžu poslat. Nebo třeba Steam, pokud máte, ale já nevím, ten Steam všechno blokuje takový ty odkazy, takže ale i to tedy napište, protože nás se domíme mnohem líp. Takže pokud ve bannery chcete, musíte udělat jedinou věc. Napsat pod tohle video do komentářů váš nějaký kontakt. Když tak, pokud to nechcete navet na veřejnost, tak to napište na chvilku, já si to vždycky jako rychle přečtu a pak to smažu. Ten váš komentář s tím e-mailem, ale prostě musíme vám to nějak poslat. Takže buď přes Skype, nebo přes e-mail, nebo prostě s ním je někde, vy přidejte, pokud ne. Vy nemáte přidanýho, ale prosím vás ne na Snapchat, tam to asi nepošlu, hele. Tak jo, já myslím, že jsme si porozuměli. Čest poraženým a čau. Dobrý.